něco podobného. Asi 4. Ne,
jede.
Takže jako je to základ karoserie normálně s nějakou obsluhou. Ale ještě ty firmičky na to je 13. Já, protože jsem si vůbec vzal katový místo svých a tata má 6 místo PR-y. No, jakože ty dvě jsou mě tak jako rád, já se do větší nevejdu. Já mám už. Tak čau, je to... 13. jsem si jde podívat nám.